Co to je? Tady si můžu vybrat místo, kde se spónu. Berezino. Hop, a jsem tady. Wow. To jsou věci. M jako mapa. M, ano. Altar Trader. Dead position. Je to jsem asi zahynul předtím já. Markers dead position. Delete. Safe zone, black market. Vypadá, že jenom tady safe zone, jo. Jo, takže tady nejsem v bezpečí. Slepičko, uteč. Uteč. Leaderboard, top 20 players. Tak tam určitě nebudu, jelikož jsem nikoho nezamordoval. Tak, Altar Trader, šup, jdeme tam. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Gustav, byl jsem tady nedávno u Pavla na návštěvě a dnes jsem tu zase, abych udělal něco velice podobného, co v minulém videu. A to, abych udělal výslech hráčů tady na serveru EU Imperium, který najdete přes DSA Launcher. No a já jdu zase Pavlovi udělat výslech trošku jiných otázek, než bylo minule. Zeptáme se hráčů tady na tom serveru, co si myslí o DayZku a tak podobně. Plánuješ se odpojit v průběhu boje? Rozmysli se ještě jednou. DJ. Ministerstvo Černorosy varuje. Combat Lock způsobuje ban. Oh. Tak já jsem zvědavý, co na dnešní otázky poví hráči tady na Impériu. Doufám, že se budeme všichni hezky pěkně bavit a že se dozvíme něco nového, zajímavého, případně vtipného. No jo. Se kouknu, ne, když už jsem tady, hala. Jo. Server restart za 30 minut. Haleho. Dobrý den, ne, prosím, ne, to není nutný. Ne. Prosím, ne. Ne. Kde je to nejkratší, sakryš? Kde prostě to Berezino? OK, tak další pokus. Jo, škoda. Bych se kouknul aspoň tady takhle pěkně do vláčku. Takhle budu v teplákovce hezky slazený. Jo. Přijde mi, že to je zvuk inventáře z Tarkova. Escape from Tarkov, ale možná se mýlím, jo, jenom. Ohle, koukej na to. Ale tamhle vpravo v rohu to píše, kdo koho zabil. Mě zajímalo, co to napsalo. Když jsem byl zabit já. Tamhle mimochodem to místo. Ježiši Kriste. Můžu se svést na kravičce, ona chudinka je zarostlá ve stromě. Tamhle je nalevo ta militarka, kde jsem byl usmrcen. Zákeřným způsobem. Tím pádem to není tady tak, že by se po sobě nemohlo střílet. Nikde jinde, kde je to vyznačený, chápu to tak, že jenom tady bude safe zóna, kde člověk nemůže být zamordovaný, takže bych se tam potřeboval co nejrychleji dostat. Co to je? To je pořádný kvér. Remington, jo. Hrabě Daybula. Sundal. Runner Vesmr. Žlutý jablíčko. Snad mi dá někdo něco k snědku, nebo jak si pamatuju z minulého serveru. Možná, že tam bude nějaká popelnice, kam hráči vyhazujou nepotřebné věci a tam bych se mohl třeba i najíst něčeho. Sakra, ještě kousek. O, stoupil jsem do bezpečné oblasti. Haleluja. Jo. No, je tady taky mutnutí, když tak enkem, jo. Haleho. Dobrý den, pane. Kam pak máte namířeno? Zabíjet.
takže do nějakých, na nějaký jatka přímo. Arno, jo. Možná. Jo. Neměl byste, mladý muži, chviličku na takový mezinárodní dotazníček? Já bych položil pár otázek jenom, jestli byste mi je zodpověděl, bude to hrozně rychlý, je to na 2 minutky. Zkus první, pak uvidíme. Jo, já dělám takový průzkum DZ-kovej, co by a jak, no, takže asi, jak se jmenuješ, koukám, že asi Karlo, je to tak, že jo? Jak dlouho hraješ DZ-ko, povíš? Měsíc. Takže třeba 100 hodin na DZ-ku? Ne, 400. What? 400 za měsíc? No. Tak to jde, jako, to je docela slušný výkon. A spíš teda, aspoň chvíli. Jo, tak já to zapnu. 11, ve 3 to vypínám a znovu tak nějak furt, no. No tak to jde, tak to je dobrý. Prosím tě, v čem si myslíš, že je DayZ-ko unikátní hra? No, je jiná než ostatní hry, to stačí. A je propracovaná až na některý ty bugy. Jo, dobře, je něco, co tě v DayZ-ku vždycky rozesměje? Bugy. A příklad nějaký? No, když přeskakuješ třeba, nebo teda, když si na střeše a chceš třeba jako jít na žebřík, třeba na nějakém rakodrapu nebo něco, nebo paneláku. Jakože spadneš dolů, zabije tě to, nebo tě to vystřelí do vesmíru, nebo hm? Spíš, že tě to vystřelí do vesmíru. OK. A je něco, co tě v tom DZ-ku naštve, když si takhle jako vybavíš? Něco, co tě fakt vždycky hned na první dobrou nakopne? Jo, kill na 900 metrů dostanu hlavu, to mě fakt nebaví. A to je tady vidět, že jo, tady v tom pravém rohu, tam to asi píše i vzdálenost, jo, nebo nepíše. Jo, tam je to vidět, no. Jo, tam je viděna jako vzdálenost. Takže třeba týmejti mi to řeknou, že mě třeba trefil na 800 nebo 700 metrů nebo 900. OK. To je tady normální. Dobře. Je něco, čeho se při hraní DZ-ka bojíš? Jakože, já nevím, třeba chodit v noci, nebo chodit na militáři. A... Nervy ze železa, nebojíš se ničeho? Tak je to hrál, no, tak se lekneš občas jenom. Jasný. Vybavíš si nějaký svůj největší fail? Jo. Umřel jsem 200 metrů před bezpečnou zónou a přelo mě auto. OK, takže když jsi šel tady nahoru, předpokládám asi nějak, že jo? No, jo. Tak někde tam vzadu na tom openu jsem běžel, neslyšel jsem auto, vzal mě. OK, to je smutný, rozumím. Poradil bys něco novým hráčům DayZ-ku, co teprve začíná, jako ty, že jsi teďkon začal v podstatě, viď, před chviličkou, tak něco, co bys jim poradil a co nevěř si... Nikomu. Nevěřit nikomu. Nikomu nevěř. První pravidlo tady. Dobře. Nikomu nevěř. Myslíš, že jsi setkal v DayZ-ku s hackerem někdy? No, včera. Nás zabil zrovna ten týpek na 900 metrů. Tak jsem se pak koukal na Discord a byl to cheater. Admin ho zabanoval. Jo, takže to bylo nějak zpětně dohledatelný, to je dobře. Jo, tady on si to natáčel, někdo to poslal adminovi a ten si ho pak jakoby tady jako našel a ghostil ho, no. Jo, poznal, že to byl cheater. Ghostil jako, že nebyl vidět a sledoval ho, jak hraje a viděl, že střílí do vzduchu. Jo, jasný, no. Jo, to se dělá takhle, no, to je pravda. Ale sleduješ nějaký tvůrce, youtubery, streamery někdy na internetu, jo. Český, zahraniční, třeba. Jo. Český Zero Gaming, na YouTubeku ten Pavel, nevím, jak se teď jmenuje dál. Ježiš, to taky nevím. Na YouTubeku hodně streamuje. Ale Zera hodně, Zero Gaming. OK, dobře. Hele, a když bys si představil, že tvoje máma by měla jít s tebou hrát DayZ-ko, jak bys jí přesvědčil k tomu, aby si s tebou šla zahrát? Dala by mi pár facek a už nedostal bych najíst, kdybych tam přijel na návštěvu. Takže myslíš, že bys si s ní nezahrál, jo? Ne. No vidíš. Tak já ti, Karlo, moc krát děkuji, bylo to velice, velice zajímavé a třeba to někde na nástěnce v Bruselu někde bude vyvěšený. Tak se měj hezky, hele. Čus. Hleď, a neměl bys ještě prosím tě nahoru něco k snědku, já chcípnu hlady asi. Celý Američko ti tady dám. O, děkuji. Tak jo, měj se, čau. Jo. Čus. Mám, že to není otrávený nějaký. Počkej, ale co s tím mám dělat? Já to si takhle jako mám... Open? Njami, njami, no výborně. Bych mohl to sledu na opravu pneumatiky. Hodit do nějaký tý popelnice. Jimmy. Monkey. No já to strčím tady do těch turistických těch. A to není na mě. Tamhle je někdo.
u svého vozidla. Monkey, jo. Dobrý den. Hrgo, to je silák. Dobrý den, pane Monkey. Tak nic. No. Hele, další. Co to? Čau. Cartman. Jo. Dobrý den, pánové. Nazdár. A ty máš ten šestkovej klíč, za co bys nám ho prodal? Šestkovej klíč to nemám. Mám SSDčko. Ty chceš. No někde se sem řítí. Drifty. Za Carlock, to nechceš. Dobrý, nevadí, tak díky. Čau. Pane Cartmane. Yes. Já tu dělám takovou anketičku rychlou, takový dvouminutový dotazníček. Nemohl bych se vás zeptat na pár otázek. O co jde? Třeba jak dlouho hraješ DayZ-ko, povíš mi? 1500 hodin mám. 1500 jako 1000,5 nebo 1500? 1500, ano. Výborně. Hele, co je podle, nebo proč je tebe, podle tebe DayZ-ko unikátní hra? To je dost zvláštní. No asi. Amen. No, nevím, no baví mě to hrát. Jo. Hele, i... O. Je něco, co tě v DayZ-ku rozesměje? Na altaru, přesně tak. Cože? Nazdar. No, ještě jsem měl pár otázek připravených, ale tak třeba někdy příště. No, tak mezi tím, než přijde někdo další, tak bych si mohl sníst zase část tady darovaného jídla. Ježiši. Jo, ukáž. Koupit nemám penašky zase. Chudý jako stelní myš, no, bohužel. Vozidla, tak ukáž, co hezkýho tady prodáváš. Jo. Aha. Slyším. Vrtulník zase, helikoptéra. Teď už jsem chytřejší, dokážu si to i mutnout. Jo. Dobrý den, pane pilote. Zdarou. Měl byste chviličku na menší takový dotazníček rychle, jenom DayZ-kovej ohledně. Cože co? Jenom takový krátký dotazníček ohledně DayZ-ka, dělám takový průzkum mezinárodní a bude to v jedný disertační práci na patologické univerzitě. What? Já na to nemám čas teďka. Ne, ale to jsou 2 minutky, jak to bude fakt rychlý. Třeba by mě zajímalo, kolik máš tak hodin na DayZ-ku třeba, co? Tak to vydrž, to ti hned povím, vydrž. OK. 15. No a cože, co ještě jedno, já jsem byl na Discordu, tam mluví. Promiň, že jsem nerozuměl, kolik? 1500 hodin. OK, tak to už je docela dost. Myslíš si, že DayZ-ko unikátní hra? No unikátní bych neřekl, unikátní tě to dokáže tak akorát. Co tím máš na mysli? Že se u toho dostatí hry, prostě. Nevím, když to bereš vážně, tak to je špatný. Musíš to mít prostě, ale jako jo, je to dobrá hra. Baví mě to. OK, a je něco v DayZ-ku, co tě vždycky rozesměje, když se stane? Tak jako to jsou většinou takový ty grupový věci, víš co, prostě srandy a takový, to není jako, že nic, že bys letěl a prostě bys to jen tak viděl. A napadá ti něco takovýho, co se naposled stalo? Vůbec nic mě nenapadá. Dobře, je naopak něco, co tě vždycky naštve v DayZ-ku, když se stane? Když mi padne hra. Když tě to vykikne prostě připojení, myslíš? Jo. Děje se to často? Teď už moc ne. A co jsi udělal, že už se to teď tak moc často neděje? Já nic, vybanovali cheatry. OK. Je něco, čeho se bojíš při hraní DayZ-ka? Nebojíš se třeba v noci chodit bez nočky? Vůbec, to mě jako nějak nevadí. Co se týče gameplay, tak nebojím se ničeho, jako. Tak to rád slyším. Hele, vzpomeneš si na nějaký svůj největší fail? Jo, včera mě vystřelili z helinu s plným lootem a odletěla mi do háje. Na autopilota.
Jo, takhle. A to si můžou nechat potom, když to někde přistane, nebo to tě prostě jenom zabili ve vzduchu a sebrali ti všechny věci jako mrtvolce a Helena letěla dál jako jo? Jako mrtvolka zůstanu v Helině. Aha. Takže ti ten autopilota přilítlo k bejsce domů a jakoby se nedělo nic. Jenom tě zabili. Ne, ta odletí úplně někam do vesmíru, tu už nikdo nikdy nenajde. Aha, takže jsi skoupil novou tuhle tu, jo? My jsme měli 3. OK. A kolik stojí taková Helina, jenom schválně? Tady 1 200 000. A to je hodně nebo málo? Málo, tady to je strašně rychle nazbírat. OK. Hele, co bys poradil novým hráčům, co začínají s DayZ-kem? Rozhodně nechodit jako první na modovaný servery, začít prostě na vanilla serverech. Čili oficiálně nebo nějaký přes DSA, který jsou vanilla? Jo. A proč? Protože potom, když skočí sem, tak je to pro ně, nevím, za mě to bude těžší asi. Jako rychlejš tady nalutujou, to jo, ale potom tady, hlavně tady dostávají potom strašnou bídu od těch jiných hráčů. Protože nerozumí pořádně té technice, jak se co dělá a akorát je to odradí. Asi tak. OK. A hlavně odradí to, že tady potkají prostě fakt jako kolikrát najetý lidi, no. A prostě ty najetý lidi zabijou všechno, co ví. Jasně. Jsi říkal něco o cheaterech, jestli se nepletu, takže se s DayZ-ku asi s hackerem setkal už. Setkáš se často. Jak poznáš, že to byl hacker? Ty jako, když budeš na vaniláckém serveru, tak ty jako osoba to nepoznáš nikdy. Tady to pozná admin tím, že se ho nějak vyghostuje, nebo jak se to jmenuje. Tady se můžeš zeptat, teď tady jenom běhá admin. No, to se zeptám ještě tak potom. Už zmizel. Dobře, hele, sleduješ nějaký tvůrce DayZ-kový na YouTube, na Twitchi, kdekoliv? Na Twitchi sleduju Zero Gaming. Dobře. Hele, a když si představíš, že by si měl přesvědčit svoji mámu, aby s tebou šla hrát DayZ-ku, jak bys to udělal? Tak to bych asi nedokázal. To je vysoce nereálné. To si nedokážu ani jako nějak představit, jak bych to udělal, protože... By si řekl třeba, že já nevím, jestli ráda vaří, že si to může taky vařit, nebo že si to může pěstovat cukety, cokoliv, ne? Takhle co? Neplatilo jako by to jediný, ani... co bych jí řekl, tak by bylo prostě, že je to prostě realistická hra, u který si odpočineš a děláš tam prakticky, přežíváš prostě, no. Každý z nás si chtěl někdy zkusit prostě přežívání nějak v lese nebo něco a tohle se je tomu hodně podobný, no. To máš pravdu, s tím souhlasím. No vidíš, tak to za stolik nezabralo, bylo to sice trošku delší, ale já tě moc krát děkuji za zodpovězení zajímavých otázek a zajímavých odpovědí, ano, samozřejmě. Jo, děkuji. Tak se mě hezky hodně zdaru a neže tě zase sundají v té halině. No to je vysoce pravděpodobný. Tak jo, díky, hle. Jo, pohoda, čau. Čágo. Tak já se jdu ohřát k ohýnku zase, než přijde někdo novej. Hola. Dobrý den, pane. Hi. What? Yo, hi. Hi. You have it? Yeah, I have it. He has it. Oh, to není český jazyk. Ne. Hola. Codelock. Kdyby ho grabnul a utek, co se stane? Objekt, bán z dotazníka, Pavel Dýrý. Ano, retardy na server. What? Nikola mě později. Já budu držet. What, já pilot halenej. Cože? Did you want the car code lock or something like that? I saw somebody typing that. Okay, thank you. Thank you for the trade, bye. Me too, bye. Bye. Bude to naše takové malé tajemství. Cože co? Jestli to bude naše takové malé tajemství. Co jsi říkal, prosím tě, já jsem musel zazvědět z Discordu, oni zmrlou. Že to bude takové naše malé tajemství teďkon, že jo? Co, tohle z toho? Ten náš rozhovor. Tady se může... Jo, takhle klidně není problém. Ne, to nebude ono. To, co ti někdo říkal na tom Discordu. Cože co? Že... Jo, na Discordu. Jo, to nebylo... na Discordu myslíš, jo? To nebylo od tebe, jo? Ne. On mě tu týpek totiž hrozně chtěl uplatit. Viděl jsi ho, teď jak běží dozadu. Může mi dávat nějaký peníze?
jako peníze ti dávat může, no, ale nevím za co, tady se většinou traduje, víš, že se hráči prostě, když někdo, má někdo něco, tak mu to vidneš a on ti dá proti nabídku, prostě obchody. Aha, tak to je v pořádku, tak to jo, tak jo, díky, díky. Jo, pohoda. Chudák musí dělat, že o mě neví, jo. On o mě ví, chudák, a musel to zahrát do autu nějak, no. Tak třeba tohle to jako mě dost pobavilo teda, to jo, chudák. Jak se zachovám v takové situaci? Když jsem zaslech něco, co jsem zaslechnout neměl. Dobrý den, pane, dobrý den. Měl byste chviličku na takový krátký dotazníček ohledně DayZK a hráčů. Bude se to jednou vyučovat ve školách, se vsadím, takže... Určitě to není nic proti ničemu, tak na dvě minutky, co? Pardon, slyšíme se, cože, co? Říká. Povíš mi, jak dlouho hraješ DayZK, schválně. Asi 4 roky. 4 roky? OK, myslíš si, že DayZK v něčem unikátní hra? Běžnej od toho, to prosím. Unikátní? Ano, unikátní. Jelikož poslední dobou tyhle ty hry jsou všechny jakoby v podstatě založený na survival jako modu a těle těch věcech, tak asi poslední dobou. Tak ono to všechno vychází z jednoho, že jo, v podstatě arma, tohle všechno, vlastně to vychází z jiných věcí, já teď nevím ale co bylo dřív, že jo, Byla arma, že jo, pak byl mod na armu, který se jmenoval myslím DayZ a pak vznikla samotná hra. No, jasný, no. Ale nejsem úplný historik. Já jsem byl od jakživa lolkař, jo. No, ale tak to je upgrade přejít na DayZ, si myslím, což? Proč se na to tady ptáš? To proč se na to ptám? Aha. Protože je to výzkum do školy. Vážně? Ano. Prostě budeš dělat diplomku nebo seminárku nebo co? Rigorózní práci. Doktorát. Je to spojený s umělou inteligencí, VRkem a všechno tohle jsou zkombinovaný do DayZ. Je to docela obsáhlá věc, už jsem asi na 450. stránce, no. Už abych to měl, dělám na tom druhým rokem. Co ty? Ale tě něco, co tě v DayZ vždycky rozesměje, jako zaručeně. Rozesměje? Ano. Asi vždycky grimasy jednotlivých postav prostě, jak působí na mě. Já směšně prostě, ještě se koukám s stvárním docela. Já nevím, vždycky prostě, jdeme koukám, vždycky prostě za chviličku dělat bordel prostě. Nejlepší anima. Něčím hodit prostě. OK. Hele, je v DayZ něco, co tě zaručeně vždycky jako vytočí? Jo, určitě. A co by to mohlo být? Nevím, jestli je to úplně přímo problém konkrétní hry, nebo jestli to za to můžu zažil jakoby jinou. A prostě jak fungujou jednotlivý, jako jak jsou se synchronizovaný do toho. A hlavně teď se bavím hlavně o těch, co prostě jsou to auta a vole. A ono ti to trošku vypadává, já nevím proč, ale je to takový dost strhaný a já ti pořádně nerozumím. Takže nějaký jako, že ten... No. Prostě ono hlavně samotně furt nefunguje tak, jak by je pořádně mělo. Je jakoby furt vychytávám tu dobu, co hraju, tak furt vychytávám jakoby věci ohledně střelby, co se týká náměru hlavně, to furt jako někdy co netrefím, to nechápu, proč jsem netrefil. A auta furt nefungují prostě tak, jak by měly. Trhají se, funguje to prostě úplně, nevím, furt je co vychytávat, no. Dobře. A hlavně ale jako, hra jako samotná jakoby není moc jakoby unikátní, jo? Spíš to, co jí dělá unikátní, jsou jakoby řeknu osobní výtvory jakoby lidí, co teď se bavím hlavně o modech, že jo. Že bez těch modů by to nebyla prostě hra, kterou máme rádi, si myslím. Protože prostě ten ofík ti přestane bavit, že jo, prostě. A jelikož hlavně já jsem hráč, to tady prostě nebude sedět prostě 5 hodin denně. Tak prostě bude na takovýhle prostě server, že jo, nebude hrát prostě o fík. Že to tě bavit nebude. OK. Hele, je něco, čeho se v DayZ bojíš? Třeba tmy, nebo chodit na tisy třeba? Jako myslíš
jako ve hře, jestli si něčeho bude. No jasně, třeba, nebo třeba, že si zapomeneš zamknout bejsku. A to ne, mám, a tak já tohle jsem, to jsem zvyklý. Takže ti nic nerozumí. Už prostě v PvPčku, no, v PvPčku prostě tak to prostě k tomu patří, že jo, prostě hraje to prostě na psychologii, že jo, na psychiku je to prostě o hlavě, že jo. To máš pravdu. Hele, vzpomeneš si na nějaký svůj největší fail? Fail? Fail, jasně. No. No jasně, že jo. Seděl jsem na žlutý, slyšel jsem týpka, jak přichází, no a kempil jsem schody a samozřejmě jsem ho netrefil a jsem dal nějak. Ať jsi žlutá, prosím tě, vysvětli by to jako lajkovi. Jo, jakoby žlutý vault, víš, žlutá DNA karta prostě. To je jako místo, kam chodíš, tam je trezor, víš. Tak jo, dobře. Hele, tě, už se blížíme teda ke konci. Je něco, co bys poradil novým hráčům v DayZ-ku? Novým hráčům bych poradil hlavně to, ať začnou nejdřív na oficiálních serverech. Ať nehrajou modovaný servery. Proč pak? Když už hrajou modovaný servery, tak ať hrajou PvEčkový servery, protože to PvP si myslím, že je pro nováčka dost těžký. Dobře. Ale setkal se s DayZ-ku někdy s hackerem? Ty jo. Myslím si, že ne, ale jelikož na tomhle serveru tady hráli v té době hackři, když jsem tady byl, takže nevím, jako úplně ne, že by mě asi někdo přes hack, to ne, ale byl tady, byli tady hackři, no. Ale nepoznal jsi to přímo, nepoznal jsi to jakoby. Ne, nepoznal jsem to, nedá se to poznat, když ty hráči mají půlku mozku, nebo jsou dost inteligentní na to, že prostě aspoň se to snaží skrýt, tak to nepoznáš prostě. To nepoznání DJ a ten prostě se to snaží tady jako dost, jako to kontroluje i kolikrát 40 hodin honí cheater, jo, takže ježiši. Jsou o tom videa i na YouTube, takže koukni Imperium server DayZ a hned ti tam vyjde, jak honí, jak je tam ten cheater hunting tam je. OK, zajímavý, dobře. Hele, sleduješ nějaký DayZ-kový tvůrce na YouTube, na Twitchi, prostě cokoliv? Ne, vůbec. Vůbec nikoho nesleduješ? Ne. Dobře. Hele, a jak bys přesvědčil svoji mámu, aby si s tebou šla zahrát DayZ-ko? No tak, dejme tomu, že kdyby se to fakt mělo stát, tak jediný, co bych na ní asi tak zkusil, hele, je to, tak bych jí řekl, že je to v podstatě jakoby simulátor prostě života. Chodíš tam za postavu bych jí řekl, můžeš se tam napít, všechno najíst, takže asi nějak takhle bych jí to formuloval, ale samozřejmě k takovýhle, jak bych to řekl, satirický akci asi nikdy nedojde, takže... Takže myslím, že by to nepřesvědčilo. No tak jo, tak já ti Zarkoniusi děkuji mnohokrát za dotazník a třeba někdy ho někde pak najdeš nějaký historický knize o výzkumu internetových her a vlivu na rozum. Tak si myslím. Zprací, ať ti to vyjde, ať se daří, jo? Děkuji pěkně, děkuji. Čágo. To prodáváš ten code lock? Jo. No. Chceš jenom jeden? Jo, jenom jeden. Zkusíme okay. Tady pana Deroxe. Prašule. Dobrý den, pane Deroxy. Počkej, vydrž nám. Dobrý den, neměl byste chviličku na dotazníček, stejně jako jsem dělal tady s kolegou, takový rychlej, jednoduchý, zábavný, výživný a dokonalej. Já měl bych, ale musím teď bohužel jít. Třeba fakt, potom. Jo, 2-3 minutky, co? Jo. Nestihnem. Bohužel, teď musím fakt běžet. No. Tak jo, no, tak zase někdy, díky. Tak já se zase tady ohřejovou ohinku něco zvlábnu. Co když se tady ta čutora nenápadně vytratí? Jo, tady je dokonce mapa, kde co je? Oh, ty popelnice potřebuju najít. Medigarage Weapon Food Clothing. Čau. Takže bych tady... Dělal, že s paninkou tu něco prodávám a inkasoval jenom penašky. Ono vypadám jak NPCčko, jako to, ne že ne. Co pak je to tady? Jo. Nechci nic, Lindo. Je, ale tady je ta popelnice, ale nic v ní není.
bych to tam mohl aspoň uklidit. Střevíce, takhle, ano. Smejky. Cože? Dobrý den, pane. Jak pak se máte? Fajn. Neměl byste chviličku na dotazníček, takovej kratoučkej, rychloučkej odejzetku? No nazdar, ano. No nazdar, dobrý den. No pro tebe investice. Kolik máš peněz? Nula. Nula? Tak ano. To nemám investici. A jako bys měl, nebo co? Co to mělo být? Uju. A on mi něco dá určitě. Jo? Cože, nějaký shady deal? Nemám nic, bohužel, bohužel. Mám to všechno schované. To je good deal. Nemám code lock, víš, pro tebe. Jo. Za 15 000, ale jenom, že to si ty za 15, kamaráde. Jo. No? To je moc levný a já nejsem tak bohatý, abych si mohl kupovat levné věci. Takže děkuji. Tak to není za co. Co není? Tam je utek můj respondent. Pane Smejky, můžeme teda schválně se tady probrouzdat tím dotazníkem? Ujišuj, Smejky, kolik máš hodin na DayZ-ku? A teď nevím. Zhruba? 10. Cože, neslyšel jsem. Haló, a ty? Já mám na DayZ-ku asi tak 15 hodin. A to jenom tak, že pobíhám a potřebuji dostat respondenty do svého dotazníčku a na vysoké škole, no, takže... Ale já jsem neslyšel, kolik máš ty, ještě jednou, prosím tě, jenom jestli by si řekl. Říkal si málo, takže třeba 20 hodin. 80. 80, no víš, takže to je hezký začátek. Ale myslíš si, že DayZ-ko je v něčem unikátní? Jo, jistě, že ano. Tak to vypadá, že... Hele, to beru. To vypadá, že Smejky moc nechce porozprávač. Tak nevadí, Smejky, někdy příště, no. O, to je limuzína. Počkej. Tady jde o investici, kamaráde. No co máš, co máš? Dobrý den, pane. Dobrou večera. Cože, prosím? Jo? Měl byste, pane, na chviličku času 2 minutky na takový krátký, rychlej dotazníček DayZ-kovej? Já nerozumím, co ty kážeš. Ne. Pane Hexi, vy byste mi nezodpověděl pár rychlých otázek do dotazníčku DayZ-kovýho. Jo, tak jistě, není problém, že jo. Dobře, a bude to fakt rychlý, jako ničeho. Se není třeba obávat, prosím tě, kolik máš hodin na DayZ-ku. Ale počkej, vteřinku, já si stlumím jenom jako zvuk hry. Ano, stačí N-ko zmáčknout. No, poslouchám. Kolik máš, prosím tě, hodin na DayZ-ku, povíš mi? Já mám, hele, okolo 400. 400? Nic moc, jako ní. Ale jo, to už je složený, to nejhorší máš za sebou, si myslím. Hele, myslíš si, že DayZ-ko je v něčem unikátní? Asi bych řekl, že v té komunitě, no. Myslím, že je jednoznačně dobrá, aspoň nás v Česku. Jakože si tady hraješ se svýma kumpánama, co bydlí v bytovce naproti. No, to je jako vynikající na to. Dobře. Je něco zaručeného? Víš, jako já nemám rád, jako prostě venku je ten koronavirus a všechny tady ty věci prostě a jako davová antisocialita, všechno tady to mě trápí prostě. Moc jako nevylezám z baráku, takže tady s kamarádem, co vlastně jsme sousedi už odmala, tak jsem se neviděl 5 let, co jsme strávili u DayZ-ka. Tak to není ještě tak hrozný, hele, to. To až vylezete s fousama až na zem, tak to pak bude zajímavý. Ne, to my neplánujeme, to my jako... Holíte se pravidelně? Nemyslím se. Dobře. Nesouhlasím s tímto tvrzením. V pořádku. Jak si je něco, co tě zaručeně v DayZ-ku vždycky rozesměje? No tak jako spousta věcí, třeba jako když prostě můžu vzít jako tu mrtvou slepici třeba rozkrajet a pak nakrmit jako vnitřnost mamího kamaráda, to jako to mě baví. Ale kdyby ho nakrmil normálním masem, to ne, to není zas tak jako moc. Ne, to pak jako ne. Nejlepší jako lidský maso, když pak chytne jako takovou tu euforii jako a začne se smát, to mě jako baví, no. Euforie, to je dobrý název. Nebo třeba jako někoho svázat a nalit mu do chřtánu benzín, to je taky, to taky baví moc. Kolikrát se ti to povedlo? No, tak asi 2x. A tak to stačí, za 400 hodin. Jako nejčastěji, že to tady dělám, no. No, třeba tady, podívejte. Smejky chudák jako okusil tvojí medicínu, chci říct. No, tak my spolu jako hrajeme, takže jsem si to na něm vyzkoušel a vlastně on je jeden z těch dvou, no.
No vidíš to. Dokonalost. Je něco, co tě v DayZku zaručeně naštve, když se stane? No, tak to jako určitě. Když se s někým prostě střílíš, je to fakt jako intenzivní a najednou se to prostě začne úplně jako sekat ta hra. Chápeš, to... jako takový to zasekávání, se kterým ty nic neuděláš. A myslíš, že to je jako počítačem, anebo konstelací hvězd? Konstelací hvězd a řekl bych, že i jako vývojářem. OK. A děje se to často? No, tak jednoznačně. Třeba každou minutu. Ne, tak jako to je... Ne často, jo. Já myslím často ve fightech, jako často to potkávám prostě, jo, když se s někým střílet prostě, tak... To je jak bojovat s duchem prostě, jednu chvíli je tady a druhou je tam. Rozumím. Nikdy nevíš prostě. Rozumím, ale je něco, čeho se bojíš při hraní DayZka? No tak naštěstí pavouci tady nejsou, takže se ničeho nebojím. No hele, já bych dával bacha, no, nevím co je to za bordel a ty čepici, ale to asi pavouk nebude. Třeba, že zapomeneš zamknout bejzičku, co? Nebo něco takovýho, ne? Ne, ale my nic nemáme, takže jako nezamykáme to dě. A rádi jako přivítáme nový lidi do týmu, že jo? Takže jak jinak se skamarádit, než tím, že jako ti vlezou do bejzky? No, to je dobrý způsob. Hele, vzpomeneš si na nějaký svůj největší fail? Můj největší fail? Ano. No, tak asi když jsem stavil bejzku a všechno to bylo jako softside. Cože to bylo? No jako zvenku, že to bylo softside, jakože mi to pak rozsekali prostě sekerkou jenom zvenku. Že jsi to postavil opačně prostě. Jo. Že jsi měl vnitřní stranu venku, že jo, takže jsi to dalo rozebrat. Jo. OK. Tak stane se, aspoň už víš, jak to stavil, no, víš, teďka. A co bys poradil novým hráčům, co začínají s DayZkem? Jaký moudro? No tak určitě, ať se toho nebojí, ať do toho jdu naplno, že jo. Že vlastně není co ztratit nikdy. Dobře. Hlavně si to užívat. Třeba tamhle můj kolega si právě jde spálit bundu, že? Tak kterou nechal třištit, tam mu to úplně jedno. A tak jako každý mu dělá dobře něco jiného, že jo? Tak jako co ono? No jasný, tak on je pyromanu žodlanečka, takže. Setkal ses, hele, v DayZku, nemyslím jenom tady na serveru, ale kdekoliv s hackerem. Hele, myslím si, že ne, ještě se. Nesetkal, myslím. Minimálně o tom nevím, ne. Jo. Sleduješ hele nějaký tvůrce DayZkový na internetu, na Twitchi, na YouTube, kdekoliv? Ale jako moc ne, spíš vůbec. Nemáš. Jako nějaký očoty třeba na YouTube Shorts, nebo když mě to vyskočí na Instagramu, ale jinak, že bych si pustil jako nějaký video, to úplně ne. Dobře. Hele, a jak bys přesvědčil svoji mámu k tomu, aby si s tebou šla zahrát DayZko? No to řekl bych, že to je sranda a že nemůže to nalít benzín do chřtlánu, protože koho by to nebavilo, že jo? A to by hned šla, to by hned prostě sedla ke kompu a začala špílit, že jo? No jasný, nebo jí můžu říct, že mě může svázat prostě a mlátit mě koštětem, jak to bude chtít. No vidíš to, tak já bych tebou taky to doporučím, ať je aspoň od dalšího hráče nebo spíš hráčku navíc, víš, DayZku. Jo, jako určitě, já si myslím, že to je skvělý nápad. Tak to jsme dva. To jsme dva, hele, tak já ti jaksi moc krát děkuji. Bylo to krátké. To co, já taky děkuju. Výživné. Ale krásné. A krásné, ano. Tak se mi hezky, hele. Taky, vše, hezký zbytek večera. No jo, hodně štěstí s litím benzína do chřtánu cizích hráčů. Děkuji. Dobrý den, pane. Čau, já tady zrovna komunikuju ještě s dvouma lidma najednou. Jo, takový multitasking. Tak. Já tady dělám takový jako rychlý dotazníček hráčů DayZka a zajímalo by mě, jestli bys neměl na chviličku na dvě minutky čas, co já to prolítnám, jestli bys byl jeden z respondentů, což? Jo. Tak ještě jednou to můžeš zkusit, já jsem si byl vypnul Discord, abych tě slyšel. To se žádný. Hele, pověs mi jenom, jak dlouho hraješ DayZko? Já nevím, pár let už asi, jo. Jako... Moc ne, ale asi 6 let určitě, no. S nějakou přestávkou, anebo v kuse, jako? No, většinou teďka už hraju jenom přes zimu.
a v létě nehraju. Snažím, no, ale letos, tohle léto jsem prohrál, bohužel. Já jsem totiž závislák, to se rozdělal se do toho nejhoršího. Já mám 9000 hodin a hrál jsem to za chvilku více méně, no. To asi už 4 roky v kuse, by se dalo říct. A jako to, to ne, no, jako 9000 hodin si myslím, že jen tak někdo nemá, no, takže to se za víkend nedá stihnout moc dobře. Hraje tady taky jeden, ale myslím, že ten hraje od vydání DayZka, no, já to mám 6 let, no, kolik má, 10 let má DayZka, ne, asi. No, no, no. Tak to je slušný, hleď. Myslíš si, že DayZko je podle tebe nějak jako unikátní hra? Jo, no určitě. Za mě určitě, já i vychvalím, kudy chodím a rozhodně, že jo. Za ty prachy 9000 hodin na žádný jiný hře to nemám, že jo. Pro mě je to topovka, že jo. Já mám jenom dvě, tři hry takhle oblíbený, a na kterých mám nahráno víc než 1000 hodin třeba prostě, no. Ale DayZko je nejvíc, že jo. A mezi nimi je DayZko na prvním místě, že jo. No? Jasně, no, a v čem myslíš, že je unikátní to třeba jako, snou? Topovka, no. A to jako docela hraju nebo zkouším, ale prostě mě to nebaví ty ostatní hry většinou, veď, to je prostě na málo čem nahraju víc jak 2000 hodin prostě, to už no, to... A pomalu takový hry nejsou, no. No a to Battlefieldy mám, Call of Duty mám, že jo, to všechno mám, no, to je jakoby, ale jako ne, nic nehraju tolik, no. Ale něco, co tě v DayZku vždycky to... jako zaručeně rozesměje? Nevím, všechno možný. Ale asi máš spolu, já běžím za klukama, musím za klukama hodně nečekat, chtějí si dát jednoho Counter-Strikea. Fakt, a vrátíme se sem potom. Už budeme u konce, já možná pak ještě odběhnu, tak co, hele, vydrž vteřinko, když to bude hned, co? Naštve něco v DayZku, třeba když se tě někdo ptá na dotazník a potřebuješ někam zmizet, viď? Jo, ne, naštve mě, vždycky mě naštve server, to mě teďka naštvalo po dlouhé době, hodně dlouho jsem neviděl takhle přehledej server tímhle směrem. Že prostě, když to mají, když je to píseček adminut, jo, ten server prostě, no. Že teďka jsem byl prostě na serveru, že jo, a každej z těch velkých klanů měl v týmu jednoho admina. Mohli tam ty admini vlastně neměli zvlášť účet pro adminování, ale měli ten herní i ten adminský, byl prostě jeden účet, že jo, prostě. Takže toho využívali, že jo, a prostě byly to taky ty nejvíc raidovací skupiny na tom. Na serveru měli vždycky u sebe admina, že jo, prostě, který toho ještě zneužíval, že jo, takže prostě čistý adminský píseček, jako server prostě známých, který si tam dělali, co chtěli, že jo, nebo spíš lákali tam lidi, aby je mohli raidovat, prostě, že jo, jakoby až zdálo, no, jakoby. A co to bylo za server? Takhle funguje to serveru, bohužel bych tak, jakoby. A povíš mi, jaký to byl? Asi nemůžu tady dělat reklamu, ne? To mají zakázaný všude, ale byl to německý New Hope, no, moc pěkný, hrozně pěkný, jako právě dost taky dostupajmu udělaný, ale zároveň přehnaný zbraně, a co tam bylo pěkný, že já si rád bráním basecky právě, takže tam byl 10-minutový respawn do basek. Aha, když no, když base, tak se za 10 minut zase rodil a zase si mohl bránit dál prostě, jakoby, ale zároveň venku prostě to bylo survivalově udělaný, taky zlomeniny, všechno hlad, jídlo si nemohl koupit ani na traderu prostě. Bylo to super, ale prostě přehnaný v tomhle tom, no, jakože, jako, pro mě je úplně standardní, hrál jsem kdysi na českém serveru, taky to tam prostě zavedli pak tak, že admin účty byly zvlášť, že jo, měl adminský účty, ten, kdo byl admin, tak hrál na svým účtu, a když chtěl jako dělat něco spravovat adminskýho, tak byl přihlášený na adminským účtu, že jo, který byl prostě majitele serveru, že jo. A admini nesměli nikdy raidit, že jo. Admin mohl hrát na tom serveru, ale nemohl nikdy raidit, že jo. To se mi zdálo jako normální, že by to měl být standard, a ne, že prostě admini budou si moc používat práva kdykoliv chtějí, prostě, že jo, jako během hry nebo a raidit na tom serveru, když admin vždycky ví, kde má kdo bejsku, že jo, prostě, že jo, takže je prostě nesmysl, aby mohl raidit, že jo. Rozumím, dává to smysl, máš pravdu, určitě. Hele, je něco, čeho se v DayZku bojíš doteď, když 9000 hodin asi jako, já nevím, příklad třeba chodit po tmě, jo? Vůbec bojím se tady chodit na dropy jako ty, protože se hraju víc méně sám, no. Ale vždycky se bojím jenom, než to prolomím, než si pošáhám ty lidi, co hrajou na serveru, a pak už to ne, no. Jak víš, já se bojím chodit na dropy? Já se bojím taky, jo, říkám právě. Já tady hraju tři dny, že jo, nevím pořád, kdo tady hraje, že jo. Většině jsem sám, že jo, takže se taky bojím, no, taky se dobře. Bojím, že? Hele, řekni mi nějaký svůj největší fail za poslední dobu, nebo za celou dobu, to je jedno. Mám jeden pěkný na YouTube nahraný, jak jsem chtěl se někomu dostat do bejsky přes střechu a položil jsem mu minu, že jo,
ke vchodu, že jo, ze střechy prostě. Přistál jsem tam helikoptéru, kámoši tam vysadil a jsem mu položil minu na ten vchod prostě na střechu a čekal jsem tam a on otevřel okno. Čekal jsem tam prostě 20 minut asi nebo půl hodiny a celou dobu jsem myslel jen na to, že nesmím vběhnout do té svojí miny. Po té půl hodině otevřel okno a první, co jsem udělal, jsem se rozeběhl proti tomu oknu a vběhl jsem do té svojí miny a odpalil jsem se sám, no. Ale máš to video někde na YouTube, jo? Pověz mi, jak ho najdu. Já nevím, acid, normálně takhle, jak mám ten nick, tak zkus zadat do YouTube, anebo nebo Jan Skřivan, no, tam zkus zadat, no. Co bys poradil novým hráčům do DayZka? Nějakou základní věc třeba? No, to záleží, co hraju za server, no. Tak vanilku řekněme. No, určitě, no, tak určitě základ je první se naučit, jako, kde se co spawnuje, že jo, a to jídlo hlavně, no, jako si pochystat vohníček, tohleto, že jo, a jinak, když hrám na PvP server, tak určitě jsou dobrý ty deathmatche, no. Trénované vezmičky, no jo. No, ošahat si ty zbraně a rozstýlet se, no. To určitě to. Dobře. Hodně mi pomohlo potom hrát jako to, no, já jako radši právě jsem se zase vrátil k hustším mapám, jakoby, že mám rád, že tam ta zeleň prostě, když není stažená ta grafika, naopak právě na tom serveru, kde jsem hrál teď, tak byla nabustěná ještě zeleň. Mm-hmm. Ale jako nejvíc jsem se rozehrál na tom taky stánu třeba mapy, no, která je úplně holá, že jo, no, že prostě pak musíš, že o sobě většinou víte, že jo, a střílíte se na dálky prostě, že jo, s open sniperkama většině, tak tam se člověk hodně rozehraje, no, taky, jako do PvPčka. To je zajímavý, no, tohle, to mě nikdy nenapadlo. Haleč, setkal ses, myslíš, dej setku někdy s hackerem? Jo, teď jsme byli právě, když jsem se vrátil po zimě, takže mám jako novýho spoluhráče teďka. Na teďka, co hraju od zimy, teda od léta a hráli jsme vanilu a tam je to hrozný, no. Hrozný jako na té vanile. Takhle na těch komunitních, že jo, moc ne, a když, tak jako to okamžitě banujou. To jsme třeba teďka jsem byl na Titanu, Černarusy a taky jsme tam potkali hnedka Čítra, no, ale tak jako, když jsme napsali tiket a hned byl pryč, že jo, no. Horší je to na té vanile, no, to prostě člověk nemůže hrát, žádný rozumný člověk prostě, no, tam je to úplně šílený. Ani se nedá poznat, jestli tě zabil hacker, veď, takže na vanilách. No, nedá právě pořádně, ale pak se nám normálně i přiznal, protože jsme tam byli asi 14 dní právě. A vybral nám dvakrát bejsků, že jo, ty killy se mi fakt zdály divný, že jo, a pak to, no. Pak tam i byly situace, jako kdy to bylo jasný víceméně, že jo, protože třeba se nám objevil na bejse, když ještě nebyly rozbitý dveře a takovýhle, že jo, no, a pak právě nás tam i to. Pak nás i kontaktoval, no, kámoš s tím normálně mluvil, no, že to byl nějaký právě Číňánek zhrzený. Má kamarády, vole, takže nás bude bránit před Čítrama, když s ním budeme to hrát, vole. No, okay. Jsme poslali do že jsme hráli na komunitní servery, no. Okej, okay, hele, sleduješ nějaký. Ale jako tady to fakt hodně, asi třikrát, jako fakt třikrát prostě minimálně za těch 14 dní, co jsme tam byli, tak Čítr, že jo, prostě, no, to je furt tam, no. Dobře. A jsme byli, to si pamatuju, že jsem byl s partičkou, která měla ráda vanilu, tak jsme byli na serveru ruským hráli, to říkám, no to kluci to fakt ne, a byl jsem tam s nima dva nebo tři dny a vybrali nějaký rusáci a používali k tomu právě cheaty a ani tiket jim nepomohl, jo, prostě zase opět klasika. Ruský servery, bych řekl, jsou tam vyhlášený, no, prostě, že to tam si nechávali líbit, že jo, od známých, prostě, že si tam dělali, co chtěli, že jo, prostě, jo. Hele, sleduješ nějaký DC tvůrce? Rozkecal nakonec, víš, když jsi chtěl. Jo, právě, no, jako pospíchal jsi nakonec, ale už jsme u konce. Hele, sleduješ nějaký teda DC tvůrce, řekněme, na YouTube, na Twitchi, nebo asi i sám sebe teda můžeš sledovat, předpokládám. Neslyším, to jsou to, že co? Jestli sleduješ nějaký jako tvůrce, třeba na YouTube nebo na Twitchi, DZ-kový? Jo, já si vytkám, jsi nějaký povědomý pohlas. Není možný. Jak se jmenuje na YouTube? Lidi tady koho znám. Tak to nevím. Nevím, nespomenu se, jak se jmenuje. To je takový ten Magor, ne? Nebo jak se jmenuje? Magor něco? Nebo tak. Hele, tak nespomenu to, si, ale právě jsem stará generace. Jsem stará generace a vůbec se podporuju Twitchery, streamery a tohle. Vůbec vlastně na to nekoukám, nikdy jsem žádnýmu nezaplatil. Ale na YouTube občas koukám, no. Na YouTube občas koukám na videjka, jelikož jsem teda začal občas nějaký nahrávat, Vota Siloňská, tak koukám taky, ale koukal jsem po videjkách, no. Koukám tam na nějaký ty hodně nejznámější, to je nějaký cizinec, ale co má taky nahráno asi 12 000. Hele, nespomenu si, a jdu teda asi. Hele, ještě poslední věc, prosím tě. Jak bys přesvědčil svoji mámu k tomu, aby si s tebou šla zahrát IZ-ko? To by bylo hodně těžký. to bych asi nedokázal. Myslím, že by nesrčila na to, že se tu dá třeba jako
pěstovat zelenina, vařit nějaký jídlo a takovýhle, co? To by asi neslyšela, nevím. Ne, tak můžeme mít zálibu třeba věžení autek, že jo, nebo něco takového přijíždění, jako... No, tak má zálibu třeba v té zeleně, ale v reálu, no. To vyhromí, to asi neodchlo. Ne, tak já jsem jako nemocnej s tím, že jo, tyjo, tak asi těžko být v tom tak mámu, která je z tohohle prášky, jo. Ale asi díky moc nebudu dál zdržovat, měj se hezky, ať ti to vydrží minimálně další 9000 hodin do budoucna a měj se hezky. Čau. To snad ne, to mi nepřejí, proboha. Tak jo, čau. Jo, díky, byla sranda. Díky. Jo. 9000 hodin teda, to už je dost, no. Dobrý den, pane Romane. Vejt kapslokem. Čau. Dobrý den, pane Romane, měl byste chviličku na takový rychlej dotazníček, když Zetkovi dělám průzkum, který bude jednou někde na nějaké nástěnce v Bruselu třeba, co? Jo? Ano. Jak dlouho hraješ, Romane, dej Zetko, pověs mi. 2,5 roku. Dobře. Myslíš si, že dej Zetko je nějaká jako unikátní hra, nebo? No, je. A v čem? Tak... Hodně věcí je unikátní než ostatní hry. A čím dál tím víc a více vylepšuje. Dokázal bys si říct třeba nějakou tu unikátní věc oproti jiným? Třeba oproti Minecraftu? No tak jelikož Minecraft jsou kostičky a tohle dá se říct reálný svět, tak se to nedává srovnávat, ale třeba nevím, dokáže to naučit lidi, kdyby se něco stalo nebo tak. Prostě kdyby vyběh někde zvenku z lesa nějaký zombie, tak rovnou víš, jak by ses zachoval. No dokáže to lidi naučit, nevím, na katastrofy. Dobře. Takže by si třeba jako postavil bejsku někde v lese, když by sem přilítla nějaká bomba. Dá se to tak říct. Dobře. Hele, je něco, co tě v DayZku vždycky rozesměje, když se stane? Hele, když přejedu spoluhráče autem omylem. Spoluhráče? Ale třeba ne... mě, to mě. Jo? Ne, nepřítele, ale spoluhráče. Nepřítele je ti líto, že jo? Ano. Je v DayZku něco, co tě vždycky naštve? Hele, asi ty, co kempí, no. Kempeři jako obecně, to je dobrá odpověď, to máš pravdu, no. Je něco v DayZku, čeho se bojíš? Krom toho, že vypnu elektriku třeba. Čeho se bojím, jo? Asi ničeho. Nevadí ti chodit třeba po noc, v noci bez... Hergot, to je povědomej hlásek. Ne. Dobře. Hele, vybavíš si nějaký svůj největší fail? Když jsem utopil helikoptéru omylem. Utopil, jo? Jak se ti to povedlo? Tak trošku jsem nevychytal budovy a zahučel jsem do vody. Takže taková drahá nehoda. Ano. Hele, něco, co bys poradil novým hráčům, DayZku? Asi to, aby se chytli nějaký dobrý party a naučili se všechno. Takže hrát v nějaký partii, jo? Nechcete někdo tenhle bugl? Ticho, tady je rozhovor. Aby se chytli dobrý party a ta ho dokázala naučit všechno. To je určitě pravda, to jo. Setkal ses, myslíš, DayZku někdy s hackerem? Ano. A jak víš, že to byl hacker? Protože jsem měl kamaráda, který dělal admin a ten mi to potom usek. Jo. Takže to tam bylo jasně prokázáno. Ano. Hele, sleduješ nějaký tvůrce, třeba na YouTube, DayZkový nebo na Twitchi? Hele, jo, tak jo. Running Man Z sleduju. Ano. Retarda Pavla. Air Flair. Potom na Twitchi spíš, no. No to nevadí. Mojo 2G, Včko. Ano. A to je všechno. Dobře, hele, a ještě mi pověz, jak by si přesvědčil svoji mámu, aby s tebou šla hrát DayZko? Hele, asi nějak, protože moje mamka na takovýhle věci není. Tak to je škoda, protože já si myslím, že většina mamek jako
jako na to je zrovna na hraní rýzetka. Takže ti nenapadá žádný způsob, jaký dotáhnu, aby si měl jako parťáka v DZ-ku, jo? Vůbec nenapadne nic. Tak třeba jednou někdy něco tě napadne a nakonec si z toho třeba i zahraje. Díky moc. Bylo to hezký. Doufám, že jsem tě moc dlouho nezdržel. Měj se hezký, hele. Ahoj. Ne, čau to. Jo? Jak může být můj hlas podobný Pavlovi? Přijde mi, že mám trošku hrubší a hlubší hlas. Dobrý den, Digi. Měl byste chviličku na takový rychlý dotazníček ohledně DZK. Je to takový prostě průzkum dvouminutkový. Oh, no asi jo. Ale nemám bílou pásku. A co to znamená? Byl jsem odhalen. No docela by mi seděla k tvýmu hlasu. Tak to jsou zvláštní věci. To by mě nikdy nenapadlo. Ale díky, pověs mi, jak dlouho hraješ DZK. Nevím, rok? Myslíš si, že DZK unikátní hra? No, jiná mě takhle nezaujala, takže pro mě určitě. A v čem tě zaujala? No, v možnostech. Dobře. Je něco respektive DZ... je to taky moje první, je to moje první onlineovka, kterou hraju, takže těžko s něčím porovnávat. No výborně, tak asi první a poslední, ono nic lepšího není, že jo? No taky si myslím. Je něco, co tě v DZ-ku hle rozesměje, jako zaručeně? To je snad jako úplně všechno, jo. Všechno jako, že třeba rozdělá oheň někdo. No to zas úplně ne, ale třeba když jedu a najednou mi schoří motor v autě. Tak stane, no. Hele, a co tě takhle naštve v DZ-ku, když ho hraješ? No většinou, když přiletí jedna jediná osamocená střela a konec. A to ještě na 1000 metrů. No, někdy i více. Někdy to letí až z Livonie třeba. No tak no. Hletě, je něco, čeho se bojíš při hraní DZK? Hele, to bych asi úplně neřekl, no, čeho se bojím. Neděsí tě nic DZK, jo? Je to všechno prostě jakákoliv situace, pohodička, klídeček. Jo, jako jako vyloženě bojím, no, spíš co mi vadí, to je asi k té otázce předtím, tak to jsou ty viry tady. Někam doběhnu, cestou zmoknu, pak tam celou dobu chrchlám, bliju a chcípnu. Jo, ale tak ono se to jako dá léčit, viď? Takže akorát mínu sebe nějaký multivitamin třeba, no, jo, dobře. Jo, jasný, no, a vždycky, když to potřebuješ, tak to zrovna není. Teď ještě žena mi přes rameno říká, že prej mám říct medvědy, protože tam má problém s medvědy. Jo, já ho teda potkal dvakrát. Já ho teda potkal zatím jenom dvakrát, jo, a vždycky jenom jsem projel okolo autem a... Takže za mě medvědi jsou zatím docela dobrý, no. Zajímavý, dobře. Takže žena hraje taky DZ-ko, asi předpokládám, jo. Žena mě k tomu přivedla, tohle to je její nick. Jo, no tak vidíš to, Digi. Tak to je hezký, hele, to si myslím, že je jako docela rarita a jako klobouček, pěkný. Musíš se umět oženit. Jo. Hele, vzpomeneš si na nějaký svůj největší fail? Hele, určitě s autama. Jo, protože mě ty auta blbnou a asi nejsem úplně jedinej, takže když někam jedu a najednou skončím v lese mezi stromama nebo ve vodě. A děje se to často, myslíš teda, jo? No mě docela jo. Nevím, jestli je to internetem nebo... Jako úplně asi na hru bych to nesváděl, no. Dobře. Hele, je něco, co bys poradil novým hráčům, co začnou teď s DZ-kem třeba? No, tak to úplně nevím, no. Nebo takhle, jako určitě se naučit ty základní věci. Já třeba dřív jsem měl problém s tím, že jsem jako pitomec hledal furt nůž. Jo, a pak jsem zjistil, že se dá udělat z kosti nebo z šutru. To je svatá pravda, ano. To dost pomůže. Myslíš, že ses v DZ-ku setkal s hackerem? Na blízko určitě ne, ale na těch 1000 metrů s nějakým snipem si myslím, že jo. Myslíš, že když takhle jako umřeš na 1000 metrů, že to byl hacker, nebo že se mohl i někdo trefit? Když stojím, tak věřím tomu, že je to někdo fakt šikovnej. Když běžím, tak bych to asi sváděl na nějakýho hackera. To je dobrý, no, přirovnání. Jako, já jsem totiž jednou trefil na 800 metrů srnu, co se nehejbala, takže jako... Nic jinýho jsem tak daleko netrefil.
Jako já věřím tomu, že to jde, jo. Když máš dobře třeba naměřenou tu vzdálenost, máš dobrou flintu, pevnou ruku, nechlastal si večer předtím, tak určitě prostě to dáš, ale v pohybu tomu nevěřím. Jasně. Sleduješ nějaký DayZ-kový tvůrce na YouTube nebo na Twitchi? Jenom na YouTube, no. Nerad bych tady někomu dělal reklamu, jo. Ale to můžeš udělat komukoliv reklamu, proto se ptám. No, koukám na retarda Pavla, že jo, taky proto jsem narážel na tu bílou pásku. Tak já to zkusím třeba pod nějaký jeho video napsat koment nebo něco takovýho, jo. Hele, no jo. A to sleduješ jenom jeho nebo někoho jinýho? Jen jeho. No vidíš to, tak to teda jako by si toho měl asi hodně cenit, viď? No, ale to si nemyslím. Já mu to vyřídím. Je to, jak jsem říkal předtím, tohle je moje první onlineovka. A Pavel byl zase první jako youtuber, kterýho jsem na DayZ-ku viděl. Takže jsem u něj zůstal. Nic novýho, ani lepšího nehledám. No. Dobře, tak já mu třeba pošlu e-mail, kde mu to třeba řeknu. Jasný. Jakým způsobem by si přesvědčil svoji mámu k tomu, aby si s tebou zahrála DayZ-ko? Ale to si myslím, že určitě žádným, jo. Žádný způsob, myslíš, že jo? Hlavně to, jako, to je, řekl bych, že starší, no. Nebo dříve narozena. To by asi i měla, jestliže je to tvoje matka, samozřejmě, ale spíše... myslím, že prostě by se to nedalo jako jo, jí nějak vysvětlit hezky, ať si jde zahrát DayZ-ko. Potřebuješ parťáka, parťáčku. No, to asi ne, hele, už já sám si tady připadám starý, jo, kolikrát mezi lidma, co se tady chází, takže tak, no. Tak to bylo všechno, tak já ti moc krát děkuji, Digi, nebo spíš, no, jak Digi, no, prostě seš Digi, tak pozdravuj manželku taky a děkuji pěkně. Bude to pověšený jasný, někde... Taky prej zdraví. Jo. Bude to někde v Bruselu na nástěnce pověšený, třeba si toho všimne nějaký gamingový europoslanec nebo něco takovýho. Hele, díky moc, měj se hezky a hodně štěstí. Jo, jasný. Až pojedu vlakem do Bruselu, tak se podívám. Měj se, čau. Čau. No, přátelé kamarádi, jak já doufám, že Pavel bude spokojený s tím, co jsem vyzjistil zase tady na serveru Imperium tentokrát. Je český server přes DZSA Launcher, můžete se sem přijít podívat. Když by se vám tenhle formát nějak líbil, budu rád, když mi do komentáře, nebo ne mě teda, Pavlovi, pardon, ale už jsem si to chtěl přivlastnit, jo. Když Pavlovi do komentářů napíšete třeba nějaký další druh otázek, co by vás zajímal, že by mě třeba Pavel poslal někam na další obchůzku nějakého dalšího serveru, případně prostě, aby pro mě měl nějaký nápad, co by měl Gustav udělat, takže určitě se nebojte napsat do komentářů nějaký vaše nápady. No a nezapomeňte tam Pavlovi dát like, odběr případně a zase někdy prostě s Gustavem, no. Tak se mějte hezky a... Naschledanou.